teď studuje liščí vozidlo, jestli má v pořádku technickou a má docela čerstvou, včetně emisí, takže je spokojen. Jo, kontrola musí být. Tak, přeloučení s mámou a s provizorním páničkem. Kde pak máme tu paničku? Tak, po poslední pomazení s provizorním páničkem. Z toho už asi nestinou, protože za chvíli to bude panička. A vrací se nám, vrací se nám, už je tu, dej počet. No poslední tunílek. Doma tunílek nemá. Tam pak nám zase zdrhl mladý muž. A už je to kočená, už je to. Je nutný si užít mazlenička posledního, co to jde? Co to jde? Už se dlouho neuvidí. To víte, tunílek vítězí, ano, tunílek musí být, máma, kolik stupňů? Nevíme, ale kolem 33, takže máma už odpadla a já ve stínu, ale daj píček Mláďo, ten má energie. Poslední rozloučení. Ahoj. Měj se hezky a zase se těšíme, až se dostavíš na další část své dovolené. Tempo nahodně dobré, tak do Prahy určitě dorazí. Ještě během dneška, maximálně v noci. Jo, kapka zášek, proto i naše horké teploty teď se dokonce rozběhly. To tedy si sníží čas. A už je nevidíme, u lištiček má asi 40 hraček. Spousty pejsků na hraní. No jo, ale nemůžu tady být stále. By se jim doma podajbíčkovi stejskalo. Tak, a už končíme, protože už je nevidíme. Papa, dajbíčku, měj se krásně a pozdravuj doma.